Ahoj, já jsem Jarda a s touhletou bandou jedu na vodu. Tak to je Jarda. Prosím tě, můžeš to zopakovat teď ještě? To, co jsi řekla. Kdyby se někdo nevrátil. Kdyby se někdo nevrátil, tak alespoň víme kdo. Výborně. Takže. Ahoj. Zdraví Robert. Ahoj. Ahoj, tady Iva. Ahoj, Líba. Jitka, Jitka. Ahoj, Milan. Ahoj, Jarmila. Budoucí Berta. Kandidat. Takže Berounka 2021. Ahoj. Restauraci Uvarskýho. Tady máme tu naši hladovou posádku. Když se otočíte, tak je všichni vidíme. Všichni hladoví, jo. Jenom já, chudinka, zase nic nemám. Libuško, usměj se taky. Tak a knedličková, hele, tady. No, výborně, ale samozřejmě mají málo a na mě nezbyde. Tak jo. Oni nemají tolik peněz, takže mají jenom jeden oběd. Přesně tak. Šup a rozjezd. A najde na mě. Levá stop. Pravá. Pravá. A všichni do kruhu. A všichni. A tak jim říkala, že nám tam. Ten ruší. Nehádej se, když já to točí. Jo, to já nežaluju, jak ty to je. Dobrý.
svobodné se říká koníčkování. Tam je to hezký. Tam je klid. No, to asi tam nepřekáme. Ale je to tam hezký, Jaro, zase. Ne, já se podívám. Tak já to podržím, ukaž, já to podržím. Tak se jich podívám. Dobrý to bylo.